Lázně Kyselka se nacházejí několik málo kilometrů od Karlových Varů. Když vystoupáme procházkou po lesní cestě, dojdeme k muzeu Matony. V nádherném muzeu si prohlédneme historii o zašlé slávě Malých Lázní. V rámci prohlídky si můžeme prohlédnout dobové filmy a reklamy. Doufám, že se Lázně Kyselka zase probudí ze svého spánku a vrátí se jejich zašlá sláva.